vyrážíme pomyslně do Španělska na 6 dní. Mezinárodní motocyklová 6 dní soutěž Enduro se jela letos už po 75. Jejím uspořádáním byla pověřena Královská španělská motocyklová federace a ta za centrum soutěže zvolila Granadu. Všechno začalo technickými přejímkami a v neděli 29. října večer bylo slavnostní zahájení. V pondělí večer pak symbolicky odstartovali účastníci letošní 6 dní na krátkou jízdu Granadou a mezi nimi byla i japonská amazonka Yuki Tanaková. Úvod to byl hezký a těšil se přízní publika, ale tím vlastně radosti na Pyrenejském poloostrově končily. Kamenem úrazu byl především počet startujících, přes 540 a to je hodně. Z nich pouze necelé 200 mohly promluvit do hlavních trofejí. Trofej týmu startovalo celkem 21 a v juniorské trofeji 17 národních družstev. Jako první odstartovali Finn Juha Salminen, Čilan Rodrigo Pérez a náš Petr Kotrla. A vydali se do těžkého terénu, do mlhy a deště. Prostě do všech těch radostí, které soutěžáci dobře znají. A tak Sven Kiedrowski z německého klubového družstva se společně s dalšími účastníky hned v úvodu 6 dní musel velice tvrdě prát. Ale jelo se na B časy a tak v časových kontrolách ztráty nevznikaly. Rozhodovalo se na motokrosových a endurotestech. Juha Salminen z finského trofy týmu patřil k nejlepším, ale Finové měli hned problémy po startu. Havaroval totiž Samuel Aro a ten musel odstoupit pro zranění. A tak hned v první etapě jela finská reprezentace, finský trofy tým pouze v 5, což je minimální počet účastníků, kteří se započítávají do celkové klasifikace trofy týmu. Štefan Svitko z juniorského týmu si vedl v první etapě velmi dobře. Ale naši ti překonali prokletí první etapy a dokončili ji všichni. Náš trofy tým byl po první etapě 8. a náš juniorský tým po první etapě 6. Trofíky vedli favorizovaní Finové a Španělé byli nejlepší v junior týmech. Ale naši z junior týmu zaútočili. A byl to především jezdec se startovním číslem 8, Martin Malát, který podával velmi dobré výkony. Tady se sice trochu pere s terénem, ale hned to napraví. To Damien Smith z australského trofy týmu měl trochu větší starosti. Velkými soupeři našich byli Finové z junior týmu. To byl například Tuka Saari. Druhá etapa se jela po stejné trati jako etapa první. A i když pořadatelé zvolili jeden velký okruh, dlouhý, přesto na něm bylo projetí 540 jezdců znát. A tak trať ve druhém dnu byla hodně rozbitá. Po jezdcích zbylo hodně vyježděných kolejí, uvolněných kamenů i prachu. Ale ani naši jezdci z trofy týmu se nedali. Ti startovali v sestavě Zdeněk Gottwald, Milan Baroš, Roman Michalík, Martin Macek, Martin Gottwald a Bohumil poslední. A ve druhém dnu postoupili o 1 příčku dopředu. Byli tedy 7. V trofy týmech dál vedli Italové a Španělé dál královali juniorským týmem. Ale to už začali na přední místa útočit Italové. Se startovním číslem 84 jede jejich opora Mario Rinaldi, který byl na 5. místě v individuálním hodnocení třídy do 250 kubických centimetrů. Na motocyklu stejného obsahu, ale 4-taktu, startoval Arnaldo Nicoli, který jezdil ve své třídě na 3. místě. A na tomtéž místě jezdil v malých 4-taktech Giovanni Sala. Takže Italové měli velké ambice. O něco hůře na tom byli Francouzi. Tady vidíme Davida Fretigné z francouzského trofy týmu, který byl na 2. místě v malých 4-taktech.
Francouzi se drželi před námi na 6. místě a naši jezdci na ně chtěli v dalších etapách zaútočit. Prvních 2x215 kilometrů se tedy v našem týmu obešlo bez ztrát. A v prvních dnech byl vůbec nejrychlejším jezdcem celé šestidenní Australan Stephen Merriman, který startoval v malých čtyřtaktech a zařadil se do startovní listiny vlastně až na poslední chvíli. Třetí den zavedl jezdce západně od Granady na 242 kilometrů dlouhý okruh. Ten jezdci jeli poprvé a na rychlostních testech se ztratí seznamovali. Ale přesto na špici byli dále favorité. Jedním z nich byl například Fausto Scovolo se startovním číslem 43 z italského trophy týmu, který se držel na druhém místě ve třídě do 125 kubických centimetrů. Mnoho ambicí měli i Švédové, i když tady Thorbjørn Beck se pere se svou těžkou čtyřstovkou. Třetí den motocyklové šestidenní byl pro nás dnem černým, protože tento den byl pro přijetí cizí pomoci v časové kontrole diskvalifikován náš nejzkušenější jezdec Bohumil Poslední. A přitom se jednalo jen o maličkost. Člen doprovodu, jeho najížděč, mu totiž sprejem nastříkal řetěz jeho motocyklu. Přitom se stroje vůbec nedotkl, ale i to stačilo k diskvalifikaci. Řekl bych, k diskvalifikaci velice přísné. Bohumil Poslední se pak stal najížděčem, tedy doprovázejícím jezdcem Romana Michalíka, který zajížděl velice rychlé časy, protože si velmi rychle na čtyřstovku zvykl. Vždyť Roman Michalík jezdil zatím pouze 125 a s tímto motocyklem byl i mistrem světa. Ale větší rána než nás potkala Finy. Totiž finský jezdec Petteri Selvanen, člen finského trophy týmu, zadřel u svého motocyklu motor a tak odstoupil. A tak Miku Aholovi ani Juhovi Salminenovi nebyly nic platné nejrychlejší časy. Finský trophy tým se propadl až ke 20. místu, protože měl už ve hře pouze 4 jezdce. Čtvrtá etapa byla stejná jako etapa třetí. Jelo se po stejné trati, tedy po trati dlouhé 242 kilometrů. A místo toho, aby se naši jezdci začali přibližovat k Francouzům, tak na ně zaútočili jezdci slovenští, například Jan Hrehor se startovním číslem 35, který ve slovenském trophy týmu sedlal 125. Velmi nepříjemní byli také Australané, například Jan Cunningham, který startoval se čtyřstovkou Husabe. A o Italech není zapotřebí mluvit. Italové se díky rozpadnutí se finského trophy týmu dostali do vedení. A trať čtvrté etapy, podobně jako etap předchozích, nebyla vůbec jednoduchá. Úzká jednokolejná trať byla příčinou řady ucpání tratě, protože jezdci nemohli případný závar nikudy jinudy objet. A starosti začali mít Italové. Fausto Scovolo jel sice jako k ohni, ale z týmu odpadl Mario Rinaldi a taky italský trofík už jel jen v pěti. Zdeněk Gotwald se lepšil den ze dne. Zajížděl 5., 6. časy ve třídě do 125 kubických centimetrů a to pro postavení našeho trofy týmu bylo nadějné. A ve čtvrté etapě, kterou částečně poznamenal také déšť, došlo k tomu nejhoršímu. Totiž trať se na několika místech mezi 90. a 135. kilometrem ucpala a tak jezdci museli čekat. Zdeněk Gotwald říkal, že za čtvrt hodiny popojel s bídou o 3 metry. Byl to skutečně velice těžký souboj jezdců s přírodou. Tady vidíme například Javiera Ponce ze španělského junior týmu, který v této soutěži byl stále na prvním místě.
Jose Santos z portugalského junior týmu měl starosti větší, ale ti nejlepší zdolávali i tyto nejtěžší úseky celkem bez problémů. V trofy týmech dál vedli Italové a v junior týmech Španělé. Naši bohužel klesli v junior týmu na 5. místo, trofík se držel na místě 6. Bylo to velké trápení. A tak pořadatelé anulovali celou jednu část této etapy a jezdci se čtyřdobými motocykly už mohli jet mimo vyznačenou trať do další kontroly. 5. den se jezdci vrátili na trať první a druhé etapy. Znamenalo to, že museli znovu stoupat do bezmála 2000 metrů nad mořem v pohoří Sierra Nevada. A náš trofy tým si dál držel svoji 6. pozici, ale zaútočili junioři. Ti ve složení Martin Malá, Petr Kotrla, Vítě Kuklík a Michal Rudolf se vrátili zpět na 4. místo. Zejména Vítě Kuklík byl oporou tohoto týmu. Vždyť jezdil ve své třídě čtyřdobých 250kách skutečně vynikající časy okolo 6. 7. místa. V soutěži trofy týmu se rozestupy mezi jednotlivými družstvy na prvních 10 místech příliš neměnily. Italové si dál drželi první pozici. Druzí byli Švédové, třeba i díky výkonům Martina Linda s motocyklem o objemu přes 500 kubických centimetrů. Naši zůstávali stále na 6. místě, i když na mnoha místech trati jim čeští turisté fandili. Krásné a divoké prostředí Sierry Nevady bylo také dějištěm rychlostních a endurotestů. V nich se především prosazoval Björn Karlsson ze švédského trofy týmu, ale také řada dalších jezdců ze špičky jezdeckého pole. Z našich si vedl nejlépe Roman Michalík, který se probil až na 4. místo v klasifikaci své třídy. Velmi dobře jezdili i další, například Zdeněk Gottwald byl 6., Milan Baroš 12., Martin Macek 18. a Martin Gottwald 22. Ale zahambit se nenechali ani jezdci našeho junior týmu. Ti v této etapě zaútočili na Němce a podařilo se jim zcela smazat 16-vteřinový rozdíl. Díky dobrým výkonům Petra Kotrly se 125 a Martina Maláta s motocyklem téhož objemu dokonce na Němce řadu vteřin najeli a upevnili si tak 4. místo v celkovém pořadí juniorské trofeje. Náš trofy tým v 5. dnu ztrácel na 5. Francouze už 5 minut, ale těsně za jeho zády s minutovým a dvouminutovým odstupem byli Belgičané a Slováci, ale Zdeněk Gottwald a další jezdci našeho trofy týmu v 5. dnu skutečně zabojovali. Udrželi za svými zády oba dva nebezpečné soupeře z Belgie a Slovenska a dokonce se začali i trochu přibližovat k Francouzům. Slovenským jezdcům nebyla vůbec nic platná velice razantní jízda Jána Hrehora, který zajížděl špičkové časy. Prostě přes naše se nedostali. Zásluhu na to mají všichni, tedy také Martin Macek, který startoval v malých čtyřtaktech. A jak šestidenní dopadla? V trofy týmech vyhráli Italové. Na druhém místě skončili Švédové se ztrátou 5 minut. Třetí byli potom domácí Španělé. O 1 minutu a 53 vteřin za druhými Švédy. Na 4. místě skončil trofy tým Austrálie, na 5. místě Francouzi a 6. naši borci. Junior tým vyhráli už po 3. v řadě za sebou Španělé. Na 2. místě se ztrátou 3 minut a 10 vteřin skončili Italové, 3. byli Švédové a 4. naši jezdci. Šestidenní byla také zajímavá klasifikace jednotlivců v jednotlivých třídách. Ve velkých čtyřtaktech
to znamená ve třídě přes 500 kubických centimetrů, byl vůbec nejrychlejším jezdcem Švéd Anders Eriksson, jinak člen švédského trophy týmu. Čtyřdobým 250 královal Ital Matteo Rubin. Dvoudobým 250 finský jezdec Mika Ahola, který velice litoval rozpadu svého národního týmu. Rovněž tak jako nejrychlejší 125 také Fin Juha Salminen. A vůbec nejrychlejším jezdcem na šestidení byl jezdec malého čtyřtaku, Australan Stephen Merriman. No a z našich byl nejrychlejší Roman Michalík, který podobně jako Merriman přesedl na čtyřstovku až těsně před letošní šestidení. A tímto pátým dnem vlastně šestidení skončila, protože šestý den se víc diskutovalo, než jezdilo. Příliš prašný povrch trati závěrečného motokrosu byl příčinou vzpoury většiny jezdců silnějších strojů. A tak byl celý závěrečný den anulován. Šestidení tak byla vlastně pětidení a do historie se moc dobře nezapíše. Ta, která se pojede za dva roky u nás, bude určitě lepší.